Krásný den. Já zdravím všechna ohnivá znamení, tedy lvy, berany a střelce. A půjdeme se podívat na výklad, co vás čeká do konce roku. Na co se máte zaměřit, co vám může ty zbývající 2 měsíce přinést. Že už nám začal listopad. Takže co si budou řešit ohnivá znamení? Co mají vědět? Tak, ještě půjdeme aspoň jednu kartičku. A, tak. Ono teďka tady do konce roku můžete mít občas pocit, že se budete chtít stáhnout do sebe. Jo, že bude trošku jako čas na to, abyste trávili i chvíle sami se sebou a některé věci ještě přehodnotili. Jo, zaměřili se třeba na to, kam tu energii vlastně chcete dávat, co chcete jako měnit. A protože v některých věcech tady může být trošku pocit, že je tam určitá jako nedosažitelnost, jo, že se tady třeba za něčím ženete nebo po něčem toužíte, po nějakým vašem naplnění nebo hojnosti nebo prostě nějakých změnách, ale pořád se tam k tomu nemůžete úplně dostat, tak jak byste chtěli, že ty věci jako trvají a už tam trochu jako schází trpělivost. Jo, ale právě proto tady můžete mít jako pocit, že potřebujete být sami se sebou, kvůli tomu, abyste věděli, jak třeba ještě ten čas využít, jo, ale je tady fakt takový pocit boje, jo, pocit toho, že si ty věci musím vybojovat, že to nebude úplně snadná cesta, ale zároveň to tady jako určitě nezdávejte, jo, protože na tom konci ono se tady teď ještě do toho konce roku vyvrbí něco, co vám přinese možnosti, kde vy třeba načerpáte nějaké vědomosti, zkušenosti, rozhodnete se pro nějaký třeba kurz, nebo celkově nějaké životní kroky, které vás vlastně jako posunou k tomu, po čem vy toužíte, jo, tam, kam se chcete dostat. A ke konci toho roku tady potom vnímám opravdu jako ukončování, jo, ukončování toho, co nefunguje, a je tady vlastně ta karta té smrti, která ale značí i znovu zrození. Jo, takže všechno, za čím vy jako do konce roku pak zavřete ty dveře, tak bude zpět k tomu, že vy vlastně zase někde jinde povyrostete. Jo, dostanete nějaký nový drive do života a budete se zase posouvat k něčemu, co vám bude dávat větší smysl. Jo, i když se to teďka zdá takový fakt těžký, náročný, nedosažitelný, bude to tady končit oslavama. Jo, zároveň ta karta, když to trošku odlehčíme, tohle téma, tak ona může přinášet i to, že třeba do konce roku ještě zažijete nějaký fajn akce. Jo, budete se setkávat se super lidma, někde v nějaký příjemné společnosti. A je to i taková jako dobrá akce opravdu na třeba večírky nebo nějaký fakt společenský události. Jo, takže to je jenom tak pro ulehčení. Půjdeme se podívat ještě na nějaké rady. Co máte ještě vědět skrz ten konec roku, jo, co vám to tam jako přinese ty poslední 2 měsíce, ten listopad a prosinec. Tak. Jo. Tady máme kartu odevzdej se. Jo, to je přesně jako to jako nechat ty věci fakt jako plynout, že prostě někdy to chce ještě ten čas, netlačit na to a nechat to tak bejt, jako povolit tomu toku toho života, aby nás tak nějak jako vedl postupně. A věřit v ty neomezené možnosti. Jo, protože je máme neomezený, nemusíme se upínat jen na jednu konkrétní cestu. Jo, ono těch cest může být víc, které třeba se nám tady otevřou. Jen to chce jako mít ty oči do kořan a fakt se jako neupínat jenom na jednu možnost. Tím si kolikrát brzdíme nějaký třeba příležitosti, které by nám mohly přijít. Jo. A celkově jde tady o to, že fakt ty věci budou chtít čas. Jo, tady ještě něco dozrává. Je tady ta karta té kosmické dělohy, kde prostě ten plod teprve jako roste. Takže vlastně veškerý nápady nebo kroky, projekty, cokoliv, nebo i vztahy, jo. Cokoliv začnete teďka v těch posledních 2 měsících, nebo celkově, co jste začali třeba během tohohle roku, ať už to byl jenom nějaký plán, nebo něco, kde se vám jako zrodil ten nápad třeba jenom v hlavě a začali jste k němu třeba postupně podnikat určitý kroky, tak ono to fakt chce ještě čas, jo, bude to dozrávat. Postupně se tam můžou ukazovat nějaké nové cesty, které vás budou vést k tomu, že ten záměr váš je třeba správný. Jo. Zároveň ještě ten záměr, to je o tom určit si, na co se chci konkrétně jako soustředit.
Jo, vědět, že nedávám tu energii do věcí, které mi prostě nepřináší nějaký úspěch nebo dobrou energii, jo, prostě opravdu jako věnovat ty myšlenky a to směřování tam, kde chci růst, jo, ne tam, kde mě to stahuje třeba někde dolů, jo. Určitě je tady ještě informace o tom, že bychom se měli naučit povznést trošku nad nějaký spory, jo, pokud budeme prožívat v našich životech teď nějaký jako dramata, trošku se jako od toho vzdálit, protože ne na všechno musíme reagovat. Jo, jsou situace, které je lepší nechat trošku jako v tom pozadí a spíš si chránit ten svůj vlastní prostor, tu svoji energii, ale to přesně může být i tak, že ne vždycky na to fakt musíme jako reagovat. Jo, takže se tady budeme učit i to jako nedávat tolik třeba agresivně najevo nějaký emoce, protože u ohnivých znamení to tak může být. Vím to i u sebe, jo, že kolikrát fakt jako reagujeme impulzivně, ale je potřeba trošku jako krotit ty emoce, takže tady bude takový to jako povznést se na to, ne úplně tam dávat ty emoce tolik a spíš jako být víc v klidu, jo, protože pak se budeme zbytečně akorát stresovat. Ale jinak je tady samozřejmě prostě ten příslib té změny, jo, takže to fakt přináší to, že i když teďka budeme mít pocit, že se nic moc neděje do toho konce roku, tak není to pravda, jo, ten příslib změny tam je, takže bude to třeba jenom proto, abychom načerpali ještě nějaký síly, než se budeme moct třeba posunout dál. Jo. Co ještě máme vědět? Tak. Co ještě mají ohnivá znamení vědět? Můžou se tady otvírat i příležitosti na nějaké nové spolupráce, jo, takže určitě nezůstávejte v nějakém úplně čekání, pokud se tady jako otevře možnost s někým spolupracovat a vy z toho budete mít třeba dobrý pocit, jo, protože nemusíme všechno zvládnout sami a možnosti jako spoluprací tady budou teďka opravdu jako otevřený. Jo, díky tomu by nám to mohlo jako pomoct v tom, že bychom třeba do některých věcí mohli vnést pevný základ. Někdo by nám mohl pozdílet nějaké zkušenosti nebo nás někam jako popostrčit. Takže určitě jako nebát se třeba oslovovat i různý jako lidi na ty spolupráce, nebo fakt být jako tomu otevřená nebo otevřený, že může prostě přijít někdo, kdo nám třeba v něčem pomůže. Jo, pomůže nám to postavit ten pevný základ, takovej ten výchozí bod, kdy bez kterého jako toho základního stavebního kamene my se pak už neposuneme, jo. Nebo neposuneme se tak dobře, protože by pak některé ty naše plány mohly stát na takových jako vrtkavých základech a to nechcem, jo. Tak. Ještě tady máme to, že je tady určitý jako uvědomění si, že vlastně veškeré věci, které jsme třeba vnímali negativně a staly se nám, jo, takže je můžeme proměnit na určitou jako moudrost, jo, že vlastně nám přinesly zkušenosti. I když třeba máme jako pocit, že to bylo jako špatný, že jsme se kvůli tomu trápili nebo cokoliv, tak ono potom už třeba ty zkušenosti, které z toho vlastně máme, tak využijeme do budoucna, protože už si třeba k sobě nepustíme ty špatný lidi, jo, nebo budeme reagovat jinak. A nebo i se budeme rozhodovat jinak. Takže ono všechno zlí je k něčemu dobrý. A tady vlastně teďka je potřeba, abychom nebyli v rolích oběti do konce toho roku, ale třeba pokud se nám děje něco jako špatného, tak se trošku nad tím povznést a zamyslet se, co nám to zrcadlí, jo, co nám to ukazuje. Protože ne vždycky je to jako trest, většinou nás to prostě fakt někam jako má posunout. No a samozřejmě tady to nebát se. Jo. Ten vesmír s náma má plán, nic se neděje zbytečně a veškeré ty věci, které třeba teď nedávají smysl, tak brzo dávat budou. Jo, nějaký plán je tady prostě pro nás přichystaný. Poslední karta je tady projev velkorysost svého ducha. Jo. To nám přináší zase takový to jako nebát se opravdu jako otevřít novým možnostem a nebýt příliš jako hrdý. Jo, v některých situacích fakt být jako otevřený novým spolupracím a možnostem, to mi tady jako souvisí i s tímhle, jak jsem tu měla, jo, že prostě určitý lidi nebo situace nám můžou pomoct postavit ten pevný základ. Jo. I to může být v tom, že i my můžeme někomu třeba podat pomocnou ruku, jo, někomu jako pomoci a
být tam víc jako otevřený, třeba lidem i okolo, jo. Nejenom uzavřený do sebe, protože my jako ohnivá znamení tam můžeme mít velkou jako vnitřní sílu, nebo většinou máme velkou vnitřní sílu na to pomáhat i druhým a být i tou oporou, kterou jsme třeba my sami potřebovali. Tak jo, takhle je to ode mě vše, mějte se krásně a budu se zase někdy těšit u nějakého dalšího výkladu.